Nazdar všichni, zdravím vás z Matamu, z východního pobřeží Keni, což je místo, kde krom křišťálově čistého moře a písku, který je jemný jako mouka, krásně bílý, najdeme i další věc a to jsou všude stromy, palmové stromy s kokosama. A kvůli tady té příležitosti jsem se rozhodl, kdy jindy natočit video, jak se vlastně do tady té věci, do tady toho ovoce ořichu, nebo jak to nazvat, dostat. Jak takový kokos vypadá? Já, když jsem byl poprvé v Ázii, ve Vietnamu, tak jsem přišel na to, že kokos nevypadá jenom takhle, jak jsem na něj byl zvyklý, když jsem vyrůstal, byl jsem malý, tak jsme na Vánoce vždycky kupovali nějaký hnědý kokos. Když to, když jste takhle někde u moře, tak se můžete setkat i s jiným stádiem. A tomu se říká, nebo už teď vlastně jsem viděl i tady ty kokosy dovážené k nám, tomu se říká mladý kokos. Mladý kokos není vůbec hnědý, tady to už je starý kokos, to už je dozrálý. Ta dutina, která je na začátku vlastně jenom voda, tak se potom promění v ten pevný kokos, který pak už třeba máme, můžeme si koupit v sáčcích rovnou nastrouhaný nebo plátky. Takhle vypadá, když dozraje. Takže to je takový střední stádium, když dozrálej. Pak je ještě jedno stádium, kdy začne už mu růst vlastně semeno uvnitř a pak začne tady z něho vyrůstat, rašit ta nová palma. A jak vlastně vypadá to první stádium, ten mladý kokos? Tady ten zelený kokos je vlastně ten mladý a pak postupně až dozrává, jak začne žloutnout a když má to nažloutnout, na žloutlou baru, tak je víc sladký a chutnější a už se tam objevuje to maso nebo ten kokos vlastně, který jíme. Co se stane s takým kokosem, který spadne z palmy? Tak když spadne, tak většinou po nějakém čase ta zelená kůra uschne a promění se takhle v hnědou kůru. Tady můžete vidět, že v tom je trošku rozdíl, takže původně zelený kokos se promění v hnědej, vypadá to nemoc vábně, ale vlastně když jste někde takhle v takovýchhle zemích, jako je Kenya nebo někde v Ázii nebo Střední Amerika, tak vlastně, nebo někde na ostrově pustým, tak tady s tím se potkáváte celkem často, vlastně to leží někde pod palmama, nikdo to nechce, protože to nikoho neláká, všichni spíš chtějí ty zelený kokosy, který pak můžeme pít, který pak jenom jednoduše nastruháme mačetou a buď přirozeně vypijeme, anebo tam dáme to brčko. Samozřejmě vždycky je to lepší pít rovnou z kokosu. Ale co dělat teda, když najdeme jenom takovýhle kokos? Protože já bych ho rozhodně nenechával někde pod palmou, protože jestli můžeme si poslechnout, že i tady v tom kokosu se nalézá nějaká voda, ale ten problém je v tom, jak se do tohohle vlastně dostat. Působ, jak se do toho dostat, tak je šroubovákem třeba, nebo něčím ostrým, čím můžeme propíchnout tady tu vrstvu a pak ji postupně vypáčit. Jenomže, co dělat vlastně, když jsme někde na ostrově, nebo někde v pustině, jak se s tím poradit? Wow. You're really good. So you need just a stick. Yes. But a good one. Yes, a good one. One which is sharp. Takže pokud se chceme dostat takovýhle kokosu, zkuste se sehnat nějaký šroubovák. A nebo se prostě zeptejte místního. Když už máme ale takovýhle kokos, tak s tím už byste si mohli poradit. U nás doma jednoduše vemte kladívko a s tím kladívkem zkuste takhle postupně po obvodu ťukat na ten kokos. Nemusí to být ani nějaká žádný velký rány, protože nám jde o to, aby jsme ten kokos nerozbili, aby jsme z toho dostali ještě tu vodu. No a samozřejmě, když jsem byl malý, tak já jsem taky vždycky tady to vzal a třísnul jsem s tím do země. Navštívili mě kamarádi, kteří říkají, že otevřou kokos za mě. Dobrý den.
Ah, the water. No, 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 no. Yeah. Dostal jsem nečekanou návštěvu. It's my language. Takže mi pomohl otevřít první kokos, ten druhý zkusím otevřít já. A musím si poradit s něčím, co tady vlastně vidím hned někde u mě. A vidím tady, že jsou tady nějaký kameny. Tak ideálně by bylo se na nějaký pevný kámen. Tak schválně, mám kokos, mám kámen, tak schválně, jestli to půjde. Jak říkám, s kladívkem byste měli bouchat kolem dokola. Cílem je ne ho rozbít, ale jenom dostat... jenom od sebe dostat tu tvrdou slupku. Tak bohužel to vypadá, že jsem taky poškodil ten kokos uvnitř. Doki.